Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Libor Podmol a my jsme se rozhodli, že vydáme zprávu, že budu startovat na Rally Dakar 2023 kraj za pár měsíců. A jak jinak to vyslat do světa, než tak trošičku šílenou formu. Takže jsem se tady na zahrádce postavil skok přes můj ditonský plot a pokusím se jako první člověk na světě skočit freestyle motocrossový trik na tomhle dakarském speciál. Popravdě je to motorka trošičku těžší, ten skok není úplně standardní. Tak doufám, že dneska všechno klapne, protože je krásný den, tak držte palce. Přátelé, ještě bych vám chtěl říct, že postavit takovýhle plot od Dytonu je mnohem větší sranda, než se trápit na tom Dakaru, takže stavte radši plot, než jezděte Dakary. Čau.